Petr Grafek s Jaroslavem Matějkou spolu závodí 20 let, ale se starty spíše šetří. Průměrně jim to vychází tak na 3 ročně. V sezóně 2020 jsme je viděli na radounské rally a jejich domácí rally Bohemia. A ten třetí start se uskutečnil v říjnu při rally Kroměříž. Přesně po roce si na to zase půjčili Peugeot 208 R2. Běžně ale závodí se Škodou Felicia a to asi bude rozdíl. Hele, já si myslím, že moc ani ne, protože ta Felicia je taky Ačko, takový ostrý, skákavý, tohle je to samý. Akorát to řazení samozřejmě, tady dám plné a řadím, že jo, nahoru dolů. A jinak jako byla maximálka, možná má Felicia ještě větší než tohleto, to je rychlejší, ale jinak je to podobný. V tom případě asi nebude moc velký rozdíl ani v rozpisu. No, my to píšeme furt stejně a teď nějak, dneska nám to nějak nešlo prostě. Furt jsme tápali, nevím prostě, co se stalo, no. Jestli nejsou trošku na vině rychlostní zkoušky, které jsou na rally Kroměříž přece jen docela rychlé. Tak na nás už jsme takový starý pán, je to docela rychlý, no, ale tak jako dneska něco postavit asi je docela velký problém, takže jsme rádi za tohle. Hlavně nám nejdou retardéry, ale s tím se musíme nějak popasovat. Jo, jako je tam moc retardérů, ale jinak to je dobrý, ale co, člověk může být rád vlastně, že něco se jede, takže vůbec je to super. Dost slov před startem, pojďme závodit. Petr Grafek s Jaroslavem Matějkou startovali s číslem 25. Když nebudeme počítat rally show, tak s nejnižším v kariéře. Tratě byly zpočátku mokré, na což hodně posádek doplatilo nehodami. Grafek s Matějkou se problémům vyhnuli a v první sekci zajeli 4. a 2.6. časy. Při první zastávce v servisní zóně jim patřilo 5. místo ve třídě a 16. celkově. První RZ-ta, tu jsme fakt jeli jak s nojem, by se dalo říct, jo, a byl z toho dobrý čas. Třetí jsme si říkali, jak letíme, no a byl z toho čas na houby, no, tak asi tak, no. Za slabším časem stálo i připsaných 15 sekund za nesprávně projetý retardér. O penalizaci se posádka dozvěděla až později. Ale ještě záludnější než retardéry byl průjezd areálem JZD. To je tak dvojka, jenom šimrát lehce a nic jiného s tím člověk neudělá, no, takže všechno krokem, no. Ale ten příjezd byl horší do toho jezera, no. Tam se nějak ten asfalt smyká a tam to bylo moc, nevím. Na probrždění odbočení mohli mít svůj podíl i pneumatiky. Mladoboleslavští parťáci na první rundu rychlostních zkoušek zvolili mokrou variantu. Teď tam zkusíme na suchý, no, ale ne, já jsem na váškách, ještě nevím, no, ale asi suchý, no. Povrch rychlostních zkoušek mezi tím zcela oschnul a tak to asi byla správná volba. I přes další drobnou penalizaci se posádce Peugeotu 208 R2 dařilo zrychlovat a v celkovém pořadí se posunout o 3 pozice kupředu na 14. místo. Pak ale přišla na řadu 6. rychlostní zkouška a v ní obrovská krizovka. Naštěstí to dobře dopadlo. Časová ztráta byla sice citelná, ale v závěrečných 3 rychlostních zkouškách se jí podařilo stáhnout. Trošku nám chytli saze, nechali jsme se uníst a na horizontu prostě jsme se, já nevím, ve 140 roztočili, ale zůstali jsme na silnici, takže onboard bude samozřejmě a jako soutěž paráda, no. Dneska co chcete víc, jako prostě bylo to trošku jako letiště, ale s tím se dá nic dělat. Hele, super, v dnešní době, že jo, když se nic vlastně nejede, tak tohle to je bomba, že jo, vlastně RZ-ty jako byly rovnější, ale co, jako super, nám se taky jelo dobře, ve finále jsme si měli poprvé na suchu odpoledne a dobrý, hele, super. 4. místo ve třídě A2 a 14. v absolutním pořadí, to byl i docela super výsledek. Dokonce se zdálo, že se jindy divoký Petr Grafek za volantem mírnil. Tedy až na ty dvě krizovky, které jsme vám ukázali. No dneska spíš jsem ho tlačil já a spíš jsem ho tlačil já a bylo to naopak prostě. Tady to bylo naopak, že jsem ho hnal já. Je to tak?
No, trošku. Akorát po těch hodinách na vytočenou pětku mi nadává, že to nemůžu nastartovat, že jsem úplně blbej, no, ale jinak dobrý. Na 59, 5, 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